Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu show a podcastu Nesem vám noviny. Vítám vás tady z Rock Café. Dnešní díl vychází 30. října, to znamená poblíž Halloweenu, takže děti budou koledovat a obecně to bude zábava. Nebo pokud chcete vychovat správné optimistického Čecha, můžete s ním slavit dušičky a nechat ho hodinu koukat na hroby. A k tomuhle tématu vyhlásíme tentokrát nově nejretardovanější titulek novinový týdne. Tentokrát vyhrává iDnes s titulkem Věneček nebo rakvička, velký pohřební kvíz. Gratulujeme. Můžete si tam nejspíš vybrat, jaký neobvyklý pohřeb byste chtěli. A pokud by naši dnešní soutěžící měli neobvyklý pohřeb, tak tady máme pohřeb ve stylu Tupaka Shakura. Jehož popel vykouřili z jointu, což je jediný způsob, jakým by kdo vykouřil Jaroslava Cermana. Také můžete svůj popel vylisovat jako vinylovou desku, což zní velmi zvláštně, jako nějaká podivná móda, kterou nejspíš by se chytili jenom nějaký hodně mladí lidi. A jediný, kdo je tady dneska mladý, je Libor Macháček. Taky můžete mít zcela vážně klauna na pohřbu, což poskytuje jedna česká společnost. Proč se díváš na mě? Kouká se zcela správně, protože to byl jediný způsob, jak by se někdo jednou zasmál vtipu Honzy Studničky. A taky můžete mít pohřeb jako Carrie Fisher, slavná herečka. Ne protože hrála princeznu Leju, ale protože jí pohřbili v obří maketě antidepresiva, což bude dneska rozhodně po dnešní show potřebovat náš zvláštní host, Tereza Kujová. Já jsem doufal ve vikingský pohřeb, víš, loď, hořící šíp, všechna tady ta paráda, ženy, co umírají s tebou, je to... To je život, Honzo. Vždycky je to něco jiného. Vždycky je to trochu horší. Na smrt. Půjdeme rovnou na rozstřel, což je naše nesoutěžní kategorie, během které rozhodujeme, který tým začne. Já vám pustím nějaký výrok a vy mi řeknete, kdo je jeho autorem. Takže poslouchejte dobře. To víte, že bude. Vždycky bude tak, jak řeknu. Tak, jak chci já, ne jak chce někdo jiný. Na mě se stojí fronta a já si vybírám. Tak, můžete... pomalu připravovat svoje odpovědi. Já chci mezi tím poděkovat našim předplatitelům na Hero Hero, které mají přístup ke každé epizodě týdně. A i vám, co jste přišli dneska do Rock Café na naší živou show. A taky ohlásím cenu pro dnešní vítězný tým, jako obvykle je to kniha. Pro dnešek je to kniha Píseň zítřka, což se asi hodí k tomu pohřebnímu tématu. Inspirující, píše Robbie Williams. Což je zpěvák, který půl života fetoval a druhou půlku nebyl úspěšný, tak třeba vás to bude inspirovat k něčemu. Tak, já už vidím první odpovědi, tak začneme s naším hostem, Terezo. Já mám Agátu Hanichovou. Na otázku, bude další dítě? Bude. Stavila by se do té fronty? Jenom abych to viděla třeba. Jenom abych to viděla. Libor Macháček? No, já si nejsem jistý, že vlastně myslíš toho člověka, kterýho já mám, ale jsem si dost jistý, že tyhle ty věty někdy v životě pronesl. Je to jednoznačně Rocco Siffredi, italský hřebec. To je on a tady je salamová pizza, protože jsem se nudil. A řekl to podle mě u nějaké jako maďarské střední školy, vlastně kde nabíral další talent na svoje legendární filmy a odmítám to, že se nesmějete, protože je to pravda. Honza Studnička. Já jsem jaksi z toho citátu cítil egomaniaka a takže jsem zvolil Vladimíra Putina. Protože jestli někomu už rok stojí fronta a nehejme se.
Je to Vladimír Putin a je hořkej prostě, no, maličko. Právem, samozřejmě. A Jaroslav Cermak? Já, ta show je většinou o politice, ale já si myslím, a, nebo respektive já moc dobře vím, že to je Carlos kurva Vémola. To je mezi přáteli přezdívaný jako Carlos ty píčo Vémola. A jo, má pravdu samozřejmě, na něj se stojí fronty, tak jak jsou věci, tak, nebo tak jak si říká, že věci budou, tak kurva jsou. Jako jo. Jeho žena se jmenuje Lela. Dítě se jmenuje Lulu a milenka se jmenovala Lolo, takže zjevně se i lidi jmenují tak, jak on chce, aby si je zapamatoval. Takže my jsme tady řešili, že teda většinou řešíme politiku, ale podle mě Carlos Vémola chystá vstup do politiky a podle mě to bude strana zelených. Takže většina lidí by typovala SPD, viď, Tome, ale ne, Carlos jako vždy překvapí. Tak podíváme se na správnou odpověď. To víte, že bude. Vždycky bude tak, jak řeknu, tak, jak chci já, ne, jak chce někdo jiný. Na mě se stojí fronta a já si vybírám. Máš pravdu, tady ten pohled já znám od všech kandidátů strany zelení. Stromy tady kurva budou. Proč šilhá, že jo? Čím to je? Je to znečištěním ovzduší. Proč by člověk, který se živí tím, že se nechá mlátit do hlavy, šilhal? Takže Jára s Liborem začínej a půjdeme teda na první soutěžní kolo, poznej reportáž. Já vám pustím kousek reportáže a vy mi řeknete, o čem je. A já jsem chtěl poprosit pana ředitele Součka, aby instruoval. Má fousy. A aby ho poslal do mateřské školky a naučil ho. Podle mě jako vznik institutu Santy Klause ve sněmovně. Jako, se na to Tomáš dneska něco, hodně vysral. Jako. Bylo tam něco s vousama. To je skvělý, že dával méně smysl než Carlos Vémola, ale... Tak on prosí pana ředitele Součka, což vám prozradím, Andrej Babiš prosí ředitele Součka, což vám prozradím, že je ředitel České televize. Aha, no tak to nám pomohlo. To je skvělý. Aby instruoval něco, to bylo to sloveso? Aby instruoval? To neříš, to není, že ta věta dává nějaký. Instruoval a vousy. No, což mohlo, to ani nemuseli vynechat, to třeba to opravdu řek, jakoby. No. Ne, tak řekl to Babi. Jako, on co to, furt ale říká něco, to je příšerný, to je nějaký. Jako to mohly být třeba tři témata jenom, jako co, počkej, Kalousek nic. Česká televize, co zase, česká televize. Co zase vymňoukli? Nelíbilo se mu, koho vyřadili ze Stardance, nebo To je fakt, on ještě ani neví, že nikoho nevyřadili, to je prostě... Vyřadili, ne? Už? No. Tak já mám dítě, pro mě čas plyne jinak. Já jako... A koho vyřadili? Ještě doháníš minulý sezóny. Vlastně. Nějaký prachař. Sezóny? Starýho prachaře. Starýho prachaře. Já jsem takový loser, že se na to dívám. Starýho prachaře vyřadili teď ve Stardance a mladýho prachaře vyřadila Agáta. Zařadili do Star. Ale koho vyřadil Babiš, ty vole? Kromě syna. A 5000 drobných zemědělců. A 50 000 lidí během covidu. No, počkej. Takzvaný královský eufemismus tohleto. Aby no, instruoval... Ale já nevím. Neboj. A tak se toho neboj, zamysli aby, se. Aby instru... To nebolí. A víš, že jsi v týmu se mnou. Jako, ty jsi motivační kouč, prostě něco říkáš a jsi k hovnu. Jo, já jsem support, jako... Pojď, Libore, neboj se toho, nekousne tě to. Ne, aby tam prostě zavedl nějaký, aby to bylo vyrovnaný, to zpravodajství České televize, že jo? Aby to nebylo tendenční, no aby aha. Udělal nějaký vnitřní audit. Fousy. jako dovedu jako to, si to představit. Je to klidně mohla být jeho věta, že jo? Hele, nevím, podle mě to nic jiný. Koncesionářský poplatky prostě snížily se zase, protože voliči ano, nemají prachy. A vousy. Nemůžou si dovolit vousy. Nemůžou si dovolit ani vousy. Pojďme to zkusit. Pan premiér na lidi kašle. Lipavský totálně selhal. A pan Lipavský byl přece v Izraeli. Neskačte mi, nebyl v Izraeli. Jak to, že ne? Proč mi skáčete do řeči? No, protože to není pravda, že nebyl v Izraeli. Můžu teda říct, nebo budete si říkat? No, tak mi neskáče do řeči. Jste mladý a nevychovaný.
Takže přestaňte stále lhát. Já to dneska řeknu na mikrofon. A já jsem chtěl poprosit pana ředitele Součka, aby instruoval toho pana redaktora, že se má představit. Já ani nevím, jak se jmenuje. Má fousy. Šlo mu o to, že se neuměl představit, pan redaktor. Jo, to nám mělo dojít, ty vole. To je... Počkej, já jsem říkal, že to bude nějaká píčovina. Takže to... A takže ty můžeš zpovídat Babiše a pak se volit a seš píčo z obyšla. Ne, ale jakoby... mně se strašně líbí, že Babiš už několik let popisuje sněmovnu prostě jako žvanírnu, kde se neřeší nic důležitýho. Pak ho, jako mu třeba, já nevím, mu prostě přiběhne holčička před autem a on to tam bude řešit v interpelacích. A stojí nás to třeba 300 tisíc za hodinu. Že on si tam vyřizuje účty z ulice. Jako není o nic lepší než Vémola. Za mě je to v pořádku, tak aspoň řeší, co nás pálí. A to je seriál Ulice. Protože... To znamená, že tady chodí nějaký reportér České televize, kterou já platím. A chová se takhle. Skáče do řeči. A nedokáže se oholit ani. Zvolenému zástupci lidu. To samozřejmě byla ukázka z hlasování o nedůvěře vládě. Pochopitelně. Který teď proběhlo, asi předpokládám, víte, jak dopadlo hlasování o nedůvěře vládě. Jako všechny předchozí. Kromě jednoho. Je to otázka? To je taky za bod? Dostanu bod? Ne, není samozřejmě. No, tak běž do píči, já si budu říct správný odpovědi. Takže když mi nebudeš odpovídat, tak ti nedám bod prostě. Dobře, tak pojďme na doplňující otázku. Andrej Babiš se teď věnoval tématu konfliktu v Izraeli a Palestině. Díky bohu. Tady ho vidíme na obrázku, jak ukazuje na Izrael. A poprosím vás, a můžete už odpovídat oba dva týmy, doplnit výrok. Byl jsem tam na něco, svěřil se tento týden v rádiu Prostor k napadení Izraele. Byl jsem tam na dovolený a stál to za veliš prdel. Byl jsem nebyly tam... knedlíky. Moře bylo jako kafíčko. Byl jsem tam na hovno, stejně zautočili. Svěřil se tento týden k napadení Izraele. Byl jsem tam na kafi, u Žida chutnalo nějak divně. Jo, ale možná je to tohle. Byl jsem tam na dovolený týden předtím, kdybych to nezautočili, že jo, jakoby mrtky. Jako si netroufnu, už jsem tam já, jakoby, že jo. Jo, takhle. Ale jen co odjedu, vole, tak myši mají pré, vole, a najednou masakr civilistů, jakoby. Myšima myslíš muslimy. To bych neřekl nahlas, ty jsi to řekl nahlas. Byl jsem tam týden na návštěvě, ale řekli, že lidé zde už trpí dost. A nebo to je... Zeď nářků měla 15-násobnou. Frekvence židů, jak mlátí hlavou do týzdy, tak se zvedla o 200%. Ale to je vtipný, ty vole, že Babiš přijede do... Jedinej prostě nežid v Izraeli. A má z nich největší nos, ty vole, jako to je... To je tak bizarní situace. A nebo to je prostě klasika, jak on si mluví, co chce, takže tam je, byl jsem tam a v české televizi se neuměli představit a skáčou mi do řeči, nechte mě to dovříct, svěřil se tento týden v rádiu Prostor. Hele, pojďme zkusit získat bod. Proč? Nechcete ho vy? Ty chceš vyhrát knihu, kterou doporučuje Robin Williams? No počkej. Robí, tak. Robin Williams je mrtvý. Robin Williams už toho moc nedoporučí. A nebo je to vážně důležité a měl bys se to vážit. Jestli za to přijde Robin Williams a něco ti doporučí, tak bys to kurva měl udělat. Je to sebevražda. Teď jsem chtěl říct, co by to asi bylo za doporučení. Jestli jako poslouchat člověka, co se zabil, ohledně rádi do života. Jakoby, jo. Tak já vám to prozradím, na tohle byste opravdu nepřišli. Plný výrok zní, byl jsem tam na holokaust, byl jsem v Osvětimi. Je to skutečně autentický výrok. Dostal jsem merch, bylo to super. Přijedu znovu. Všichni jsme si mysleli, že Maroko bylo dno jeho zahraničních štací. Tak vzhledem k tomu, že Andrej Babiš stále lže, tak to otevírá úplně nový jako prostory pro popírání holokaustu, že jo? Jako on mimochodem den předtím ve sněmovně u toho pultíku prohlásil, a teď ho cituju úplně přesně, Shoah byl náš projekt.
Což lže, protože kdyby Andrej Babiš organizoval holokaust, tak je Židů, vole, psů po celém světě. Zase by na to byly dotace. Náš projekt, to mají ty reklamy na oby, ne? Nebo tam ty chlapy vykupují ty trubky a takhle. Jo, holokaust, jam já jí pije. Každý chlap potřebuje... Nebojte se začít. Každý chlap potřebuje mít svůj projekt, je tam ty reklamy. Jako... Best in Auschwitz, prostě. Pojďme na reportáž pro Terezu a Honzu, pustím vám ji a řekněte mi, o čem je. Investice za bezmála 3/4 miliardy. K 95. narozeninám si pražská Thomayerova nemocnice nadělila dárek v podobě zrekonstruovaných pavilonů. Dnes si je přijel prohlédnout i ministr Válek. Jak je možný, že tady to máte zarovnaný s těma cihlama? Ty jste nedělali znovu, bylo tak? Ano, ano. Ty čeklo. A pozdravím se taky s personálem. Jestli v těchto zrekonstruovaných pavilonech... Ale jisté není. Jo, tak podle mě není jistý, se tam vůbec léčí lidi. Jako šimpanzí pavilon, konečně. Děti s leukemií se budou mít čemu smát. Tam jako je pekárna, truhlářská dílna, varna pika, těžko říct. Ale je to pěkný a cihly mečou, to je úplně crazy. Nebo to jsou prostě pavilony jako... Třeba s hrochama nebo s něčím takovým. Jak je to zarovnaný. Já jsem právě vždycky v nemocnicích, jsou ty pavilony, tak když jsem byl na nemocnici, myslel, že tam fakt jako mají něco. Jako, že to je třeba jako v zoo ve Dvoře Králové, kde je ptačí pavilon, ještěrčí pavilon. A pak mi došlo, že než tam teda jsou ty nemocní lidi, ale tak třeba to je jako pavilon pro šimpanze, že jo? Třeba tam děti s leukemií mají liány. Lítaj, no podle mě, dělají bugr. Podle mě by zdravotnictví tolik nefňukalo, že nemají peníze, kdyby si mohlo zaplatit prostě kilo a jít si podívat do pavilonu B. No, a tam by byly třeba, já nevím, přesně hroši. Proč ne? Já jsem hrozně rád, že jsme šli dál od toho holokaustu, je to mnohem lepší. Takže počkej, není jistý. Není jistý, jestli se v těch pavilonech vůbec... Topí. No já byl tenkrát v nemocnici 3 týdny a byl jsem tam na přelomu tady. Ale jsi tam byl se Zemanem tenkrát. No ale on byl v jiný budově, ne, byl ve stejný budově. On byl v jiném pavilonu. On byl, byl mezi královskýma šelmama. Já byl mezi nočníma tvorama. A mimochodem to bylo crazy, protože já jsem byl totiž ležel, že jo, s páreným břichem. A říkám, a z reflexu mi volají, jsi píču jediný novinář, který tam je, tak něco zjistí. A já jdu s tou kapačkou na to chodbu a říkám, hej, jak se má Miloš? A sestry evidentně nevěděli vůbec nic, protože si vytvořili vlastní síť konspiračních teorií, ten je dávno mrtvý. Jako. My ho viděli, když přijížděl a ten nežije třeba týden. Jako. A byli vážně zaskočený potom. No oni mu díky tobě prodloužili život. Oni ti něco vzali a dali to jemu. Krev. Tak Honza měl hlavně zánět, jako, takže... No tak to ale, to monstru nevadí, že? V pavilonech. A nemá to něco společného s tím, jak frér byl překvapený, jak to tam mají srovnaný ty kostky? Není vůbec jisté, jestli jsou lékaři schopni léčit skrz to, jak je tam nádherný, jakoby, jestli chirurg během operace nedělá pičo ty cihly, vole, to je jako... Já vám pustím správnou odpověď. Jestli v těchto zrekonstruovaných pavilonech bude mít kdo sloužit, ale jisté není. Ve fakultní Thomayerově nemocnici podalo výpovědi z dobrovolných přesčasů přes 150 lékařů. Jo. Podobná je situace i v dalších zařízeních. Nikdy jsem v recepci v hotelu nesebral odvahu. Ale to tak vidíte. Ty vole. Jak je provokuje, ne, ještě? Tady spí tady někdo po těch 15 hodinách? Cink, cink, čuráci, cink, cink. Jako, konečně tu nikdo není, když ty lékaři dali výpověď. Tady je k největší krize zdravotnictví za 30 let. Můžu, to cinká, jo? To je skvělý, oni si rozšířili nemocnice, jak jim došlo, že tam potřebují lékaře. Že to není jako ve Warcraftu, že tam prostě nějakou healing budovu a lidi, co chodí okolo, jak se jako zvedají život. On tam musí někdo makat, a jo, to je v prdeli. Pojďme na doplňující otázku, zase můžou odpovídat oba dva týmy. Ministr zdravotnictví řeší teď ještě víc problémů, jedna z nich je i korupční kauza
v IKEMu, kde padly obvinění z vydírání a dokonce kardiochirurgovi Pirkovi se naboural někdo do telefonu. A ohledně té SMSky míří moje otázka. Kauza IKEM. Válek je něco, napsal poradce premiéra Fialy v té SMSce, o které... Napřenej ze zvonku. Furt sem chodí a zvoní. Cihly prej horší. Šestileté dítě uvězněné v těle dospělého muže. Jo, ano. Je to bradavice napuchlá vlastním vědomím, která ovládá člověka. Jako tam může být tolik zprostých slov. Co to bude? Válek je kunda, napsal poradce premiére. No, ale... A národ dělá. Tak to bylo něco jako, že je jejich. Že je no určitě tam není Válek je na přesčase. Správná odpověď zní, Válek je prase rukavice dolů. No tak... To není zprostý. Ty vole, no. U nás na Hané se za tohleto nic nedělá. To je... Já vím, si dáte pivko a dobrý. Válek je prase. A proč je prase? Chce to za otázku? Víš tu fotku vůbec? To nejsou jen zvonky, na co dělá takhle. Cink, cink. Tak pojďme dál, jdeme do dalšího kola na jeden ze tří. Já vám pustím tři respondenty nějaké divácké ankety nebo reportáže a vy mi řeknete, která z nich tam nepatří. Jedna z nich tam nepatří z těch tří. Takže pojďme na respondenta číslo jedna. Už se smějeme a v první řadě chceme vám poděkovat. Televizi veliký díky. Největší úleva. Respondent číslo dvě. Je to blbý, protože děcka měli z toho radost. Není to ten samý pán, respondent číslo tři. Je to něco jako, že vyzýváme satana. Tak. Už můžeme mluvit, jo? No ano. Tak mě to druhý a třetí jde dohromady. Hodně. Já si právě děcka myslím, měli radost, vzýváme satana. Já si právě myslím, že je to blbý, protože děcka z toho měli radost. To znamená, něco skončilo. Podle mě skončilo vzývání satana. Se na mě díváš jak neúplnýho kretena, ale teď se podívej na první zprávu. Už se smějeme a v první řadě chceme vám poděkovat televizi, velký dík, největší úleva. Z čeho tam můžou mít děcka radost do píči, jakoby? Takže počkej, ty si myslíš, že jedna a trojka jako je a dvojka není? Já si myslím, že dvojka je misdirection, jakoby. Tady a my musíme odpovídat stejně? Ano, musíte se shodnout. Ale já tě nechám rozhodnout, já jsem se mýlil už pětkrát v řadě. Jestli čistě statisticky, ať řekneš cokoliv a já si nebudu souhlasit, tak máme větší šanci na výhru. Je to jakoby, máš tři dveře a když jedno otevřeš... Tak je tam, no. Tak je tam vidra. A prodávám auto. Takže my jsme se jednomyslně dohodli, jako to u nás bývá, že dvojka a trojka je v pořádku a jednička tam nepatří. Mm-hmm, výborně. A Libor s Járou? Je samozřejmě blbý, že děcka z toho měli radost. To ve mně jako rezonuje, protože vždycky, když děti mají z něčeho radost, tak to jako stín přes srdce. Normální. To je třeba sněhu. Třeba když děti postaví sněhuláky, to je úplně k nasrání. Jaroslav Cermar, hrdý otec. No, protože oni z toho mají radost. Tak ty to znáš, oni z toho říkají, je hulák, no skvělý pecka. A pak začne samozřejmě se jako všechno v životě, časem začne hulák vadnout, chřadnout, rozpět se podobně jako ženy třeba. Jako, jo, za mě to trojka, pak mi můžeš nadávat. A ty máš něco s mozkem, nebo? Ne, já v zájmu dobré hry. V zájmu dobré, no dobře, poslechněme Libora. Člověka s vysokou školou, pojďme. Ano, Libore, tak dejme trojku. Ať máš radost, aspoň něco v životě. Takže Jára s Liborem jsou pro trojku a Tereza s Honzou jsou pro jedničku. Pustíme si reportáž. Velmi neobvyklý případ vandalismu zažili obyvatelé Kurdějova na Břeclavsku. Někdo tam dětem opakovaně ničil vyřezávané dýně v parku. Nakonec se ukázalo, že vandalem je místní farář. Je to blbý, protože děcka měli z toho radost. Farář, který dětem dýně rozšlapal, se hájí, že výtvory byly pro něho příliš strašidelné. Starostovi a místním lidem se farář snažil vysvětlit, že tradiční moravská zelenina může být klidně dílem satana. Je to něco jako, že vzýváme satana. Bůh vám odpustí a žehnej.
Dobře. To bylo? Dobře. A kde to bylo? To už jsem zapomněl, ale říkali to tam na začátku. A mě to z dýní, to je prostě ochotnická verze Shakespearea, jo? Tam místo lebky měl v letu dětskou dýní prostě. Tak Jardo, máš radost, že jsi poslechl Libora? Největší v životě, přesně. Takže bod získává, je to woo! Tereza s Honzou, gratuluju. Se líbil ten shakespearovský přesah. Dokopat do mrtky nebo nedokopat? To je ta otázka. Mně se líbilo, jak mu zavřel ty dveře od té škodovky. S váma, jo. Mrtku jedna. To byla ta křesťanská laskavost. Jo, ano, ano. Nastavení druhý tváře. Pojď s mrdou. Mimochodem, tuhle reportáž reportovala celosvětový BBC, takže jsme slavní tady, díky panu. No konečně. Pojďme na soud. Naše oblíbená kategorie. Budeme řešit nějakou kauzu a jeden tým bude ji obhajovat a druhý bude tu kauzu žalovat. A pustíme si, o čem se budeme hádat dnes. Ulice nad Labem dnes pršely dolary. Z vrtulníku jich celý milion vyhodil Kamil Bartošek alias Kazma. Zašifrovaná hra skončila bez vítěze a proto se známý influencer rozhodl rozdat peníze takto. Kazmův tým na bankovky nalepil QR kódy, které odkazují na příběhy lidí z Donia, kteří potřebují finanční pomoc. Tak, je to zvláštní charita, na druhou stranu podle některých slavných lidí, jak je označuje Blesk, ponižuje Kazma lidi. Takže ponižuje nebo ne, je to správné nebo ne. Žaloba bude Tereza s Honzou, to znamená, že začínáte. Okay. A hájit tenhle Kazmův krok budou Libor s Járou. Máte na to 40 vteřin, takže já spustím pomalu odpočet. Žijáme rovnou teda. Myslím si, že Kazma ponižuje lidi už jenom svou existencí, jakoby. Jakoby to, že s ním sdílíme druh, je vlastně maličko urážlivý pro nás, pro všechny. Na druhou stranu nemůžu jak se zapřít, jakože vlastně bych tam rád viděl a sledoval ty lidi, jak to sbírají a pak samozřejmě všichni skenují ten QR kód, aby se dozvěděli, čím mohou svým dolarem pomoct. Mě trošku vadí, to je jako když jdeš na houby prostě, to si máš říct košík, ne igelitky jako. To máš dělat se stylem jakoby, nemáš do byla igelitky sbírat dolary, máš to udělat do proutěnýho košíku. Aby vypustili výtrusy. A možná, když se tam necháš na dobrém místě, tak oni naklíčí a pak, když se vrátíš a nikdo o tom neví, tak oni jako se tam pohlídal šokově a pak... Počkej, já nevím, my jsme ho obhajovali, nebo... Ne, dělali jste to správně. Dělali jsme to správně, to je dobře. Ať už jsme dělali cokoliv, dělali jsme to správně. Dělali jste to správně. Takže jdeme na obhajobu. Spouštím odpočet. Nice. Já jsem strašně rád, že to udělal, protože za prvé jsem tam byl a za druhé já vlastně, to byli samý mladí lidi, kteří dělali si prdel z důchodců, český sen, že jo, byli tam do supermarketu, žádný neexistoval, dělali si prdel z dětí, který chytají Pokémon Go a potom tráví víkend tak, že si stopnou na loku, je, padlo to, mámo, padlo to, a já jsem vlastně rád, že se zesměšnili, kokoti debilní. Já jsem taky rád, Kazma ukázal, že jsme nejlepší země na světě. V Chile z vrtulníku schazovali komunisty, ve Vietnamu z vrtulníku Američani schazovali napalm a olovo a u nás milion dolarů. Kdo to má? Kdo to má? Nikdo. To je skutečně vítězství kapitalismu ve východní Evropě. Jakoby. Českého kapitalismu. Tak já vám děkuju a bod získává tentokrát obhajoba. Jdeme na další kolo, jdeme na ilustrační foto. Jára bude kreslit a Libor musí přijít na to, kterou zprávu kreslí, takže odkryjeme si, o kterou jde. No, jsme v prdeli. Tak já spouštím odpočet, máte na to minutu, během který to Libor musí uhádnout. Libore, můžeš? Minuta pravdy, Járo. Dobře. Někdo, kdo má anestezii v hubě, takže vyplazený. Ne, to je, počkej. Někdo, kdo má kravatu a jeden zub. To může být dokoli z Přerova. Stetoskop, takže nějaký doktor. Ty vole, no. Doktor.
Mm-hmm. Doktor, který má pacientku, která je překvapená z toho výsledku vyšetření. Ukazuje, jak umí rozpažit, to je fyzioterapeut. A do toho třetí člověk, to začíná, to se vracíme k tomu Rokovi, ty vole, to je... No minimálně podle výrazu v obličeji, ano. To je Cimický, on nahání tu ženskou? No Cimický se předávkoval práškama. Je to tak! Pardon. A není tam ani co vysvětlovat. Jediný důvod, proč to vím, je, že náš kolega leží na stejném pokoji jako tenhle týpek momentálně. Takže... Ať ho dorazí, ale... Ale já jsem jenom nejdřív zaváhal, jakože mu udělám, nejdřív jsem mu udělat smyčku kolem krku a pak mi došlo, že se neoběsil. Ale že se předávkoval, takže... To je fantastická ilustrace, jako... Je? Jako další moje teorie bylo, že zdražili M&M's, ale tohle to je super, Jaro. Já si myslím, že v rekordním čase jsme to snad uhodli možná. No to znamená v limitu, což je patrně rekordní čas. A ty dokonce poznal, že to psychiatr, protože má fonendoskop, to by jako... Ne, to by se mohlo posílat do vesmíru jo. A frajer. A věděli by. Já jsem ready. Tak jo, jdeme na druhý tým, kreslí Honza, Tereza hádá zprávu, odkryjeme si, kterou zprávu hádá. Takže spouštíme odpočet. Terezo, můžeš se dívat. Cimický. Ne, se omluvám, nemá stetoskop. Holka, dívka, žena. Z Moravy. 31 plus stupňů plus horko. Horko. Hodně. Nemělo by se psát, jak to uznám. A ona, teplota. Ona má teplotu? 31 není úplně zapratná. Co má? A co to je s tou čelenkou? Co to je? To vypadá jak na Gánu. Tak to jakoby je. Můžeš to ještě přijít. Je to skutečně jaksi avantgardní výjev. Není to ta nová knihovna, co má být? Jako jestli tohle je Kaplickýho knihovna? Jo, to, jestli to není Kaplickýho knihovna. A tamhle to vypadá naštvaný. Co to je tady to? Střílí. Naštvaně střílí. Hele, a tohle... No? Tohle jakoby... Ne, tak to řekni. Tohle je jakoby frér na jedné straně, já nechci napovídat jaksi verbálně, jasně. Ale na druhé straně, jo, jsou frajeři prostě... Já doufám, že tohle jde jenom do placené části, viď? Ne. Jasně, no. Tohle jde rovnou tam. Posíláme to rovnou tam. Ale jakoby teď už tomu rozumím. Aha. Takže ale nevím, co tam furt dělá ta knihovna. Tohle je teda jasný. Tohle je náš základní spor. To je tak hrozně jasný. A do toho sporu zasáhla tady ta žena, jejíž ale primární jaksi starost je většinou tohle. Počasí. No. Tak já už tě poprosím o finální odpověď bez nápovědy. Je to Taťána Míková. Ne, není to další noc, že ne, Honzo? Hele, já nevím, už přestaň, jakoby. Už je to všem nepříjemný. Hele, nevím, je to... Takže zase Cimický? To je Palestina.
Skoro. S jejich imigrační politikou téměř. Takže, tak počkejte, jako konečně. Tak ale opravdu už tak poslední. Dobře, Kaplickýho knihovna se nepostaví, protože aktuální počasí v Palestině nebo Izraeli není dobrý, protože, a tohle nevím teda, tohle, no? Nevím, no. No, skoro si tam byla. A takže najednou je všechno jasný, že jo? Tohle je úplně a jasná. A co je tam to s tou to 30, jo, jako, no jasně, globální oteplování. Ne, tedy klimatická aktivista s copama, s bývalýma copama, Greta Thunberg zasáhla do, a tady je chobotnička. Já nejsem jako mořský biolog, to ne, ale myslím, že je celkem pěkná, jako. Můžete se posadit, děkuju vám. A teď už zbývá jenom poslední zase nebodovaná soutěž, o čem se bude psát příští týden. Já se musím přiznat, že asi to možná bude i o mně, protože ta poslední zpráva o té Gretě, tak tam jde o to, že ta chobotnička je prej symbolem antisemitismu. Jakoby, jo. A já jsem na tu zprávu zjistil doma, že moje dcera má 3. Takže máš doma malýho Hitlera, to je to, co se stalo. Jakoby. Až tak mě to nepřekvapuje, Haro. Minister Válek stěhuje papoušky do Pavlonuce. To jako určitě. Jednání o očkování se neposunulo, Válek stále zvoní. Všichni v ČT se oholili, Andrej Babiš stále pátrá. V Tomajerově nemocnici nejsou žádné zvonky. Lidi stojí na recepcích a neví. Z nějakého důvodu odstranili, ano. Po dýní hrozně vaný kněz dokopal i děti. Dobře, tak já vám děkuju, zbývá vyhlásit soutěže, vítěze dnešní soutěže, pardon, a knihu Píseň Zícka, kterou doporučuje Robbie Williams, získává tým Járy a Libora, který... Gratulujeme! Ano! Tak, 69. Strana 69. A chci výskat, křičet, tančit, smát se, obejmout ho. Doporučuje Robbie Williams. Dobře, tak já vám děkuju, dámy a pánové, tohle je konec dnešní show. Dneska jste viděli nebo slyšeli Járu Cermana, Libora Macháčka, Honzu Studničku a našeho veleváženého hosta Terezu Kujovou. Já jsem Tomáš Klen, tohle byly Dnes jsem vám noviny, děkujeme mockrát, díky.